Dobrý den, jmenuji se Lenka Schneiderová a starám se o obsah webu dětimenza.cz. Tento web provozuje Menza České republiky a je určený nadaným dětem, jejich rodičům a učitelům. V tomto videu bych vás chtěla krátce seznámit s tím, co web nabízí. Začneme tedy na titulní stránce. Jakmile nějaký rodič zjistí, že jeho dítě je nadané, většinou se začne shánět po informacích, co s tím dělat a na koho se obrátit. Web by měl takového rodiče v ideálním případě nasměrovat na správného člověka, který má nadaným dětem co nabídnout, ideálně pokud by to bylo v místě bydliště. K tomu účelu může posloužit přehledná mapka České republiky. Tak si představme takového rodiče, který byl například v Jihomoravském kraji, a když na něj klikne, zobrazí se mu zvětšená mapka toho kraje s barevnými puntíky. Každý puntík znázorňuje jeden klub nadaných dětí, spolupracující školku nebo školu, herní klub, případně jinou organizaci, která už se do těchto škatulek nevešla. Kromě barevných puntíků se u mapky zobrazuje i kalendář nejbližších událostí v daném kraji, případně nějaké aktuality či zajímavosti z tohoto kraje. Když si rodič klikne na konkrétní puntík, třeba tady na klub nadaných dětí v Blansku, zobrazí se mu název a adresa dané školy nebo klubu. Pokud rodiče zaujme a chce se o tomto klubu dozvědět víc, klikne si na nápis Další informace. Otevře se mu původní prezentace klubu. Je zde napsáno, kdo klub vede, jsou zde uvedené kontaktní informace, většinou telefon a e-mail, případně i webová stránka, pokud nějaká existuje, a hlavně stručná charakteristika, čím se ten klub zabývá a jaké skupině dětí je určený. Kromě úvodní prezentace jsou tady taky další čtyři záložky. Fotogalerie, kalendář, dokumenty a odborné články. U některých klubů, škol a školek jsou tyto záložky naplněné všechny, u jiných jenom některé. Vždycky záleží na aktivitě a časových možnostech vedoucího v konkrétním klubu. Kromě prezentací jednotlivých škol, školek a klubů uvádíme na webu informace obecnějšího rázu. Tak třeba v kalendáři mohou rodiče najít upoutávky na nadcházející akce. Kalendář je rozčleněn do několika záložek podle typu pořádané akce. Jsou to krátkodobé akce pro děti, jako den plný her, herní odpoledne, různé soutěže, turnaje, šifrovací hry, schůzky klubů nadaných dětí nebo aktivity školek. Pak jsou to krátkodobé akce pro učitele a rodiče, jako jsou přednášky, konference nebo semináře. A konečně i vícedenní akce pro děti, případně i pro jejich rodiče, jako jsou pobytové a příměstské kempy, nebo i setkání rodin s nadanými dětmi. Abychom usnadnili vyhledávání mezi spoustou různých akcí, které se mohou v kalendáři nashromáždit, rozdělili jsme je do několika kategorií a zároveň jsme umožnili filtrování podle krajů. Tak například pokud se někdo zajímá o pouze schůzky o KND, které jsou vypsány v Moravskoslezském kraji, klikne si nejprve na záložku schůzky klubu nadaných dětí a vybere si Moravskoslezský kraj. Dá filtrovat podle kraje a zobrazí se přehledný seznam schůzek klubu nadaných dětí, které jsou vypsány, seřazený chronologicky. Rodič si vybere konkrétní termín, který by se mu hodil, a kliknutím si může zobrazit další informace, pokud jsou tam takové informace uvedené. U různých akcí je přitom vypsáno různé množství informací. Opět záleží na pořadateli akce. Tak například u této konkrétní schůzky klubu nadaných dětí moc informací není. Ale pokud se podíváme třeba na den otevřených dveří na gymnáziu Matyáše Lercha, tam už těch informací najdeme trošku více. Dále v záložce odborné informace můžete najít obecnější informace o nadání. Přímo z úvodní stránky této sekce se můžete doklikat na jednotlivé články na různá témata. Tak pokud například někoho zajímá dvojí výjimečnost a problémy s ní spojené, klikne si na nadpis dvojí výjimečnost a tam už si může vybrat článek, který ho nejvíce zaujal. Kromě článků na různá témata najdete v této sekci odborné informace upoutávky na vzdělávací akce pro rodiče nebo pro učitele. Někoho třeba zaujmou celorepublikové projekty pro nadané žáky a studenty. Dále zhromažďujeme třeba odkazy na vybrané pořady v archivu České televize. Nebo vás možná zaujmou knihy. Tuto sekci jsme rozdělili do tří různých kategorií. Jsou to papírové knihy pro rodiče, papírové knihy pro učitele
a elektronické zdroje, které si do svého počítače může stáhnout prakticky kdokoliv. Dále pro vás shromažďujeme tipy na osvědčené hry, které by mohly zaujmout nadané děti. Pro přehlednost jsme i tuto sekci rozdělili na několik skupin, konkrétně deskové hry, karetní hry a hry pro jednoho. Pokud se zajímáte například o deskové hry, zobrazí se vám přehledná tabulka s doporučovanými hrami. V téhle tabulce je uvedeno, pro jaké věkové kategorie je určená, pro kolik hráčů je určená, jak dlouho asi trvá a do jaké míry je náročná. Pokud se chcete o nějaké hře dozvědět více, klikněte si na položku Detail a tam si můžete přečíst osobní zkušenosti a postřehy lidí, kteří mají dlouholeté zkušenosti s vedením herních klubů. No a k čemu slouží další záložky? Mreže České republiky spolupracuje s desítkami českých škol a školek. Obecně řečeno, spolupráce spočívá v tom, že školy a školky se snaží vytvářet pokud možno optimální podmínky pro rozvíjení nadání u dětí. Přesné podmínky spolupráce se dočtete v záložkách spolupracující školy a NTC Learning. Povinností spolupracujících škol i školek je zasílat každoroční zprávu o plnění spolupráce s Menzou. Najdete je například v záložce zprávy o plnění spolupráce. Zde například vidíte všechny dosavadní zprávy od školek z letoška i z loňska. Tam může jich více. Zprávu si můžete ve formě PDF souboru stáhnout do svého počítače a zjistit, v čem spočívá spolupráce konkrétní školy nebo školky s Menzou. Záložka kluby nadaných dětí podává přehled o všech klubech nadaných dětí, které Menza zřizuje na území České republiky. Na úvodní stránce si dočtete obecnou charakteristiku těchto klubů a na prezentaci konkrétního klubu si dozvíte bližší informace o jeho činnosti i kontakty na vedoucí. Podobně fungují záložky herní kluby a partneři. A nakonec jsem si nechala sekci o nás, která podle očekávání podává informace o Menze jakožto zřizovateli webu. Zvláště bych vás chtěla upozornit na logickou olympiádu, soutěž, která má tradici již od roku 2008 a je určená všem dětem, nejen těm nadaným. V záložce novinky aktuální dění zveřejňujeme vše, co by mohlo učitele nebo rodiče nadaných dětí zajímat. A pokud se o problematiku nadaných dětí zajímáte hlouběji, například jste rodiče nadaného dítěte, můžete se na našem webu zaregistrovat. Vyplněním několika údajů si zajistíte odběr novinek z našeho webu, které registrovaným uživatelům zhruba jednou měsíčně posíláme e-mailem.